A je to tady, vážení televizní diváci. Krásné poledne vám všem s pořadem Život s pánve. O čem tento pořad bude? O profesionálních gastronomech, o kuchařích, o cukrářích, o barmanech. Budeme se dívat společně na reportáže, budeme mít anketu a budeme soutěžit. A já bych chtěl přivítat našeho prvního hosta a tím je paní Zdeníčka Minářová, královna desertu a účastnice soutěže Masterchef 2015. Ahoj Zdení. Ahoj, ahoj Peťo. Já mám pro tebe takový překvapení. My jsme si připravili anketu v Brněnských ulicích a ta anketa zněla tak, nebo otázka zněla tak, jestli vaří tak skvěle, že by se přihlásili do kuchařské soutěže. Takže jestli chceš, podíváme se na to, co nám ty lidi řekli. Takže koukneme na ně. Ne, nejsem moc dobrý kuchař. No, asi nepřihlásil, jakož si na tolik nevěřím. Myslím si, že asi ne, že na to nemám. Spíš na to nemám, abych se takhle ukazovala v televizi. Tak, zatím jsem se ještě nikam nepřihlásila a možná jsem na to někdy uvažovala, ale zatím jsem nenašla odvahu teda. Asi ne, mě jsem velmi taký typ, který by se předvádzal v televizi. Asi ne. Pravděpodobně ne. Určitě ne. No, já bych se tam asi necítila moc dobře. Už jsem staršího věku. No, možná jo. Do kuchařské show bych se asi nepřihlásila, teda sleduju je, ale nejsem si jistá, že by to bylo zrovna to pravé ořechové pro mě. Takže spíš ne. Tak určitě bych se přihlásil. Zajímalo by mě, jak to vypadá. Natáčení, všechno možné. Nikdy jsem v žádné takovéhle soutěži nebyl. Takže Zdeni, viděla jsi. Tohle nám řekli vlastně obyvatelé města Brna v centru. Byly to zajímavé rozhovory, byly to zajímavé odpovědi, no. Ale já mám na tebe takovou otázku. Já jsem si říkal, na co se tě zeptat jako první otázku a zajímá mě, my jsme se o tom vlastně spolu ani nebavili, jak ti to změnilo osobní život? Snad jenom to, že mě poznávají lidi, kam se hnu, tak mě zastavují, to je pravda, ale jako přímo nějak osobní život, že by mě to narušilo, tak to určitě ne. Plánuješ něco nového jako ve své kariéře jako cukrářky? Já jsem dostala spoustu nabídek a opravdu jsem si teda vybírala a čekala jsem na takovou tu pro mě top, to je tady tahle nabídka, co jsem vzala. Ano. Takže od května budu pracovat ve Znojmě. Je to vlastně úplně nová cukrárna. Je to pod vedením pana Křeneckého, který má restauraci Korzo. A já tam budu vlastně vyrábět, bude to všechno jako jenom na mě. Takže ty budeš jako šéf cukrářka. Tak, bych řekla. Takže se ti splnil sen. Ano, splnil se mě opravdu sen. Nechtěla jsem dělat nikde, kde bych vařila, ale chtěla jsem dělat jenom zaměření na ty dezerty. Takže tam budeme dělat ne obyčejné dezerty, ale takový spíš jako luxusní dortíky, dezerty, ale řekla bych, že za příznivé ceny. Ty vlastně, když budeš dělat šéf cukrářku, budeš mít čas i na to, že budeš porotovat soutěže cukrářský. Seš nově v asociaci kuchařů a cukrářů, ano. Členem a máš porotovat soutěž nebo posuzovat, ano, jako soutěžní komisařka Olima Cup. Ano, konečně si vyměním tu roli, že nebudu mít, že budu v porotě. A nebudu soutěžící a hrozně se na to těším samozřejmě. Pro diváky, my jedeme společně s kuchařským týmem na světovou kuchařskou olympiádu a Zdeníčka je naše cukrářka, která s náma bude soutěžit, takže my budeme reprezentovat Českou republiku. A Zdení, a ty jsi měla vyřešit, co budeme vařit, protože je tam téma, musí to být národní kuchyně, to znamená něco českýho. My jsme všechno vymysleli, ale dezert byl na tobě a já furt nevím, jaký dezert budeme vařit, takže já bych to už chtěl vědět. Co jsi vymyslela? No, vzhledem k tomu, že je tohle téma, tak jsem si říkala, že úplně nejlepší by bylo české koláče třeba. Jako různé náplně. Tvarohovej, povidlovej. Náplň vevnitř tvaroh určitě s hrozinkama a nahoru buď to povidlí nebo borůvky, posypku samozřejmě máslovou a myslím si, že tohle by bylo až tak nejlepší. Co
co plánuješ dál? Budeš vydávat třeba nějakou kuchařku? To by mě zajímalo. Tvoje recepty byly použity v kuchařce, kterou jste měli v té soutěži, ano. Ale to tam je hodně receptů, to by mohla být jenom tvoje kuchařka nebo cukrářka, dá se říct. Mm-hmm. A mě by zajímalo, jestli plánuješ něco takového, vydat svoji cukrářku. Určitě plánuji a chtěla bych určitě v letošním roce ji vydat do konce roku 100%. Mě by zajímalo, nebo určitě naše diváky, nějaký recept rychlý na nějaký dobrý dort. Jsi schopná to teď střelit z hlavy? Na nějaký dobrý dort, rychlý recept. No, mně přijde, že všechny recepty jsou v podstatě rychlý. Nějakou rychlou buchtu. My máme čas oběda, teďka všichni obědvají, aby byl udělaný do 15 minut. Když já mám všechny dezerty spíš jakoby originál, já podle receptu moc nejedu. Takže no, naprosto ideální je, když vlastně každý si vezme jedno vajíčko, lžice cukru, lžice mouky a vždycky to udělá prostě úplně tu ideální konzistenci. Hrnková kuchařka ideální. Hrnková ne, ale spíš prostě poměr 1:1 vždycky. Zdení, nás teďka čeká ještě vlastně jedna soutěž, ty jsi o ní trošku mluvila, je to Olima Cup, což je vlastně taková jedna z největších soutěží v České republice. Já jenom divákům trochu připomenu. Olima Cup se v letošním roce stala nominační soutěží na soutěž Gastro Junior, kterou vlastně zaštiťuje Asociace kuchařů a cukrářů. A všechny školy musí absolvovat Olima Cup, soutěž v Olomouci na Flóře, mám pocit, že to na výstavišti, aby se probojovali do finálové účasti, která je zrovna tady v Brně na výstavišti. Ano. A ty tam děláš porotkyni cukrářů, budeš porotovat dospělí i juniory. Jak se vlastně na tu Olomouc ty připravuješ jako komisařka? Ono to není vůbec jednoduchý. Musíš znát trendy moderní, musíš znát, co se teďka momentálně, co hýbe světem cukrářským. Co hýbe světem? To, myslím si, že takový ty, co teďkom opravdu ve světě jakoby běží, tak jsou takový ty lesklý polevy. Ano. Který to udělají prostě nádherný. No a tam už potom záleží, jak má kdo šikovný ruky, no. Jestli se mu to zadaří udělat krásně, aby tam nebyly vlnky, aby to bylo opravdu hladký, lesklý. To už je takový to hodnocení těch detailů, no, bych řekla. Já bych si ten dort teda dal, takový, jak jsi říkala. Nicméně máme před sebou soutěžní otázku o super cenu. Vážení diváci, je před náma soutěž. Soutěž je o vaření se mnou u vás doma, uvařím pro vás anebo pro několik vašich známých oběd nebo večeři. Abyste vyhráli, tak musíte poslat SMSku a to ve správném tvaru. Posílat ji budete na číslo 900 20 20 a v tvaru pánev, mezera a buď to písmeno A nebo B podle správné odpovědi. Soutěžní otázka tohoto dílu je, co je bujon? Bujon je za A vývar anebo druh kohouta, to je za B. To je těžká otázka, co z není? Odpověděla těžká. Bys asi neodpověděla. Musela bych přemýšlet. Je to těžká otázka, ale já doufám, že všichni teďka vezmete mobilní telefon a všichni nám budete posílat SMSku. Samozřejmě, pokud budete chtít debatovat, budete nám chtít napsat nějaký dotaz, váš recept, který můžeme tady všem divákům říct, tak můžete na facebookové stránce Život s pánve. Budeme rádi, když si nás přidáte i do přátel. A Zdení, mně nezbývá nic jiného, než se rozloučit a uvidíme se spolu na nějaké dobré kuchařské akci. Ahoj. Doufám. Ahoj, děkuju. 20, možná jako, že si to oblikám takhle, můžeš udělat nějakou výšce. Pak měš na mě doleva, doprava, toto. Počkej, jo? Myslíš, jako, že mám svoje normální? Obecně si ho takhle si ho odhneš od sebe. Jo, jo. Jo, nebo budeš koukat tam. Jo. No, pojď. Tak vracíme ten střed, asi se přeostřím.
A máme tady další dva hosty. Petra Jouru, vynikající český fotograf, a modela Patrika Vilímka. Ahoj, kluci. Ahoj. Já jsem si vás pozval do studia a říkal jsem si, máme téma úspěch. A říkal jsem si, co bychom mohli udělat, koho pozvat. A napadl jsi mě ty, Peťo, protože tě znám celkem od mládí. No. Vím, že jsi profesionálně tancoval latinskoamerické tance, pak se učil vlastně na nějakého fotografa. To bys mě mohl říct ty, co jsi vlastně dělal. No, nebyl to fotograf, nebyl to počítačový fotograf. Grafik. Takže, počítačový grafik. Takže fotografie k tomu má celkem blízko, ale není to přímo ten obor. Jako, ono je docela vtipný, že můj bratr se učil na fotografa, ale fotografii nedělá. Takže vy jste to tak jako prohodil. Já jsem to trošku od něho jako prohodil v průběhu času. Jakoby. Jak ses vlastně k focení vůbec potom dostal, když jsi vlastně grafik? Asi to byla zvědavost nějaká moje. Vždycky mě to zajímalo jako, jako focení. Asi od 15 jsem měl nějaký úplně obyčejný fotěháček a jako nějaký hobby to bylo pro mě. A v průběhu času to přerostlo v něco víc. Jako byl jsem zvědavý, jak vznikají ty hezký fotky. To mě hrozně zajímalo a chtěl jsem tomu nějak dojít na kloub. A prostě jsem to zjišťoval různě, zkoušel a pak to narostlo až v tu míru, že jsem opravdu začal to dělat profesionálně. Ale to si tak člověk uvědomí, až potom, až to začne dělat jako opravdu naplno. Koho sfotil jako známou osobnost? Celebritu? Kromě mě teda, samozřejmě. Kromě tebe jsem fotil asi jako nejznámější osobnost, asi Lucí Bílou. A plus nějaký ostatní jakoby, jako menší. Lucku Bílou sfotil? Lucku Bílou jsem fotil. Fakt jako. No, to už. A jaký to bylo? Bylo to je profesionálka obrovská. Bylo to parádní, musím říct. Jako bylo to velmi pohodový, příjemný focení. Lucka je skvělý člověk. Jako, doslova jsem si to užil, byl jsem z toho dost nervózní, ale ve výsledku to bylo jako výborný zážitek. Fotíš třeba i misky? Jako holky, které vyhrajou třeba mis? Jo, občas se k ním člověk namane, tak nějak. A jaký ano, je to? To musí být strašně náročný. Já bych řekl, že to náročný tak tolik není, protože ty holky jsou profesionálky, takže jakoby s nima pracovat je spíš jakoby radost. Jo? Jako než, já se na tohle, jak se pracuje třeba s tebou, teďka zeptám tady Patrika Vilímka, který je jeden z top českých modelů. Patriku, chci se zeptat, ty fotíš po celém světě, jak to vlastně máš? Já fotím hlavně v Česku, nebo já vlastně nejvíc pracuju hlavně v Česku, protože jsem nikdy úplně tak nějak necestoval. Začal jsem cestovat víc až vlastně minulý rok, kdy jsem byl hlavně v Asii, konkrétně v Číně. Ano. Kde jsem teda pracoval hodně, ale jinak fakt pracuju hlavně tady v Česku. Čína, to mě zajímá, protože já znám Čínu teda různě. Já ho znám taky ve voku, protože kuchař se toho zajímá jídlo. Já se teďka zeptám na to, co mě zajímá úplně nejvíc. Co rád jíš třeba? Ono to bude znít možná divně, ale já mám rád fakt úplně všechno. Já v podstatě nemám problém sníst cokoliv. Teda v Číně jsem trošku problém měl, to je pravda. A s čím jsi měl problém v Číně? Tak nějak, když si člověk, který žije tady v Česku, řekne, že jako Čína, tak si každý představí takový ty klasický nudle asi, tak jak známe Čínu tady u nás. No. Ale když jsem přijel tam, tak to bylo úplně jako jiný. Jo. Vůbec jsem nechápal, co to vlastně jako na tom talíři je. A v čem to bylo jiný proti naší kuchyni? Prostě vůně, vizáž toho jídla, všechno fakt. Vypadalo to dobře nebo spíš naopak špatně? Spíš jako špatně, no. Někdo to má rád, ale já jsem s tím fakt měl z začátku docela problém. A hlavně moje první zkušenost jakoby s čínským jídlem byla taková, když mě jeden kamarád, který vlastně se mnou v té Číně pracoval z Kanady, vzal do takové v uvozovkách restaurace. Dal mi něco na talíř a říkal, ochutnej to. A já jsem se teda neptal, co to je. Ochutnal jsem to. Nebylo to zas tak zlý, ale rozhodně už to není nic. A co to bylo? Byla to prasečí krev. Já mám zkušenost teda z Číny takovou, z doslechu, protože Čínu neznám, že tam kouká pařát z polívky, že tam sekají různě jako žáby a prostě, že je to takový spíš nekomfortní stolování a že je to takový jako, že ne moc čistý. Je to tak? Je to tak, no, je to tak. A co zjedl teda? To zjedl v nějakých fast foodech raději? Prvních pár dní, ne týden, ale třeba 5 dní, jsem v podstatě jedl takový ty jakoby osvědčený věci, jako třeba, nemůžu asi říct jméno. Nemůžeš, no. Ale v podstatě ne úplně jakoby nezdravý fast food, to je. Věnuješ se modelingu profesionálně, je tam nějaký důraz na to, co jíš? Já si myslím, že dnešní doba je taková, že se o to jakoby lidi začínají zajímat víc a víc a já jsem teda taky takový, že se o to fakt zajímám. Moje přítelkyně je taky taková, takže my v podstatě domů nenakupujeme nic úplně jako špatného a fakt se na to díváme.
A myslím si, že to je takový základ jakoby k tomu, aby člověk vůbec byl zdravý a nějak mohl rozumně fungovat. Takže já jako a jídlo určitě se na to dívám. No. Myslím si, že to je hodně důležitý. Co vůbec třeba bys nejedl? Já jakoby fakt nemám problém tak nějak s ničím. Co třeba nevyhledávám, tak jako nemusím vnitřnosti. Jo. Vnitřnosti to fakt nemusím. Ale už jsem je taky jedl. Já jsem měl taky několikrát a tak dál, takže... Ledvinky na cibulce, vynikající. Taky jsem to jedl, ale klasika. Není to něco, jako vyhledávám úplně, ale fakt jako s ním. Já to. Se třeba v restauraci vracím často a dávám nejdelní lístek na polední menu jídla, které jsou klasicky český. Třeba ty ledvinky na cibulce, játra, jo, takovýhle věci, celkem se smažený vepřový jazyk, má to úspěch. Patrik mi donesl svůj, to je book, říkám to dobře? Book. To je něco jako vlastně kuchařka pro mě. Tam mám recepty a ty tam máš fotky svoje. Tím se prezentuješ a já třeba můžu ukázat, co bych vařil. Tak já bych ukázal třeba, jak vypadá takovýhle profesionální book, tady na kameru. Je tam plno nádherných fotek. To sfotil v Americe? Máš americkou vlajku? Nemáš. To je v Česku focený. To je v Česku focený. Jako šéf kuchař řídím tým já. Jak je to v ateliéru nebo během focení? Řídí to ten model nebo řídí to ten fotograf? Jak to je? Model to řídí asi jenom v jedném jediném případě a to je, když si to sám platí, že chce pro sebe fotky. To jo. Tak většinou je, ne? No není právě, že je to tak, že model je zaměstnaný agenturou a fotí se pro nějakou firmu, takže to má přesně daný požadavky, jak chce co nafotit, jak to má vypadat. Takže model spíš poslouchá instrukce, může do toho dát nějakou svou iniciativu, což určitě dává, to je jeho práce, ale určitě ho někdo instruuje. Jakoby je tam někdo, kdo prostě za tím stojí a i fotografa třeba jakoby trošku navádí, protože chce u ty výsledky nějak vypadat. Poslední otázku mám na tebe. Já jsem se teďka přihlásil na krásnou soutěž, kde pojedeme i s Životem z pánve natáčet a je to v Tatrách, v hotelu FIS. Je to tatranský kuchár. Mimo jiné vás zvu všechny diváky, abyste se potom dívali na náš pořad. Bude tam nádherná reportáž. Já tam budu soutěžit a chcou po mně nafotit jídlo. Já to jídlo musím vlastně uvařit. Potřebuji ho nafotit. Můžeš mě nafotit takový jídlo? Fotil jsi někdy jídlo? Jo, fotím a jídlo, jako je to speciální disciplína. Jako je to jednoduchý, ne? Ono neuteče. Ono to tak jednoduchý není právě. Tam je takový určitý okamžik, kdy to jídlo je krásný. Prostě má nějakou dobu trvání to jídlo, asi bych řekl. Jakoby je čerstvý, nádherný, než ho sní, pokud to nesníš. No. Ale má nějakou dobu trvání, kdy se dá hezky nafotit. Nedá se to fotit půl hodiny asi jídlo, protože pak už to aj osychá a všechno. Takže je to docela alchymie. Používají se tam různý finty, se na to šplíchá třeba nějaký nášplich, aby to bylo pořád hezký a svěží. Ano, přesně tak. Já mám pro tebe tady takový malý překvapení. No. Vůbec asi netušíš, co to bude. Ty jsi mě v ateliéru řekl, že máš něco strašně moc rád. A já jsem si říkal, za to focení, co jsi mi vyrobil, samozřejmě za to počítej i to jídlo, které mi teďka budeš muset rychle vyfodit, protože to potřebuju rychle. No. Tak já mám pro tebe takový dárek. Já bych poprosil tady krásné naše dvě asistentky, děvčata. Yeah. Tak to je přesně ono. Já si tady tak stoupnu. Tak, já mám pro tebe tady takový malý dárek, jestli můžu poprosit kameru, že by nám to ukázala. Já jsem ti takhle byl ulovit, tady u přátel jídla, jsem ti ulovil takovýhle nádherného norského lososa. Takže ukážu. Takže toto je čerstvý losos, byl včera ulovený, je z Norska. Takhle nám ho dneska ráno brzo přivezli, on je opravdu těžký, on má kolem 8-9 kilo. Já se jenom trošku utřu, protože přece jenom ryba je taková, jaká je. Toho lososa máš ode mě za to krásný focení, co jsem s tebou zažil, protože to bylo opravdu moc pěkný. Jak si ho připravíš? Něco si zamrazím, ale určitě do toho půjdu docela jakoby asi svižně. No, výborný je, když si ho vyfiletuješ a uděláš si z toho třeba karpáčo syrový, vlastně s nějakou citrusovou emulzí, citron, pomeranč na to, rukolu, salátek. To je asi docela dobrý nápad, to asi udělám, protože karpáčo dlouho se taky docela vyhledávám, takže určitě. Tatarák. Určitě. Zkoušel jsem i tatarák, určitě, jo, taky bych mohl. Z těch vyškrapků od těch kostí, tam není žádnej tuk a výborný tatarák. Trochu koriandru, trochu bylinek do toho, olivový olej, citronová šťáva.
vynikající bagetka. A ještě bychom potřebovali těch 23 stupňů, aspoň 25 stupňů. Takže tohle máš ode mě takový malý dárek. Já jsem právě teďka zažil takovou krásnou věc. Já jsem vařil vlastně jako kuchař, který přijede do domu k někomu vařit, což teda jezdím. Tak jsem byl v Praze a jel jsem tam vařit ke klientovi, si mě pozval a já jsem tam přijel a zapomněl jsem v Brně steak. Já jsem tak spěchal ráno udělat objednávky do restaurace, pak jsem cestoval a steak jsem nedovezl, takže jsem měl velký problém. A vlastně firma, která nás sponzoruje, náš pořad a dodává nám vlastně takovýhle krásný lososa, bifteky, steaky, veškerý koření, tak vlastně je taková jídlo přátel, bych to přeložil, že to může být, tak mě zachránila, protože já jsem zavolal, oni mají pobočku v Praze, v Brně, takže já jsem to vyřešil tak, že mě ten biftek dovezli, měl 1,20 kg, byl výborný, pán teda vůbec nic nepoznal, takže jsem se zachránil. Stane se ti někdy, že zapomeneš fotoaparát? Proč to říkám? Je to o tom, že si zapomínáš taky někdy? Já jenom, abych tě předběhl, dám ti taky dárek, abys v tom byl taky. No tak... To je ta fotka, kterou jsme fotili spolu v ateliéru. Ta je teda nádherná, já to teda s dovolením ukážu, dá se to ukázat. Tam s trošku. Je vidět, že v dnešní době fotografové umí i dobře zařídit dietu, takže já všem divákům doporučuji, foťte u Petra Joury, protože 10 kilo dolů během asi 5 minut, to asi trvá focení, díl. Během půl hodiny focení, řekneme. Tak. Během půl hodiny focení. Kluci, já vám moc strašně děkuju za návštěvu u nás ve studiu, budeme se na vás těšit. My se domluvíme na to focení, protože to je pro mě strašně důležitý. No a já bych teďka momentálně všechny diváky chtěl pozvat na takový kulturní nebo spíš gastronomický kalendář, který nás čeká. A bude to 9. dubna v Hustopečích v Centrálu a bude tam takový festival nevinných produktů, jmenuje se to Wine Guru. A na tom festivalu bude velký kuchařský klání mé osoby, Jaroslava Sapíka a Davida Viktorína. Můžete přijít ochutnat naše společné menu, nebo každý budeme vařit nějaké menu. Vy budete ochutnávat, hodnotit. Přimlouvám se, doufám, že dostanu nejvíc hlasů. U toho bude samozřejmě Život z pánve a bude tam i live vaření přímo před publikem. Návštěvnost je velká, vstupenky se dají kupovat přímo v Hustopečích. Budeme se na vás na všechny těšit a krásné poledne.